Má o 24 let mladšího partnera a kontroverzní bulvární pověst. Řeč je o Capodi Tutti rodiny Štikových, o Monice. A právě ta bude naším dnešním hostem. Probereme spolu nekonečné bulvární karamboly i její čerstvou lásku. Moni, v jaké fázi se teď nacházejí vaše rodinné vztahy? Já jsem celý život pro svý dcery dělala absolutní maximum a dočkala jsem se toho, čeho jsem se dočkala. Prostě neúcty, hrubého chování, napadání, lží, překrucování pravdy. To je pro mě naprosto už nepřijatelná věc. Pokud jde o v nedávných dnech hodně propíranou kauzu ty a kočky, ty jsi byla svýma dcerama obviněná z toho, že jsi odmítla starat o tyhle ty dvě zvířátka, které pravděpodobně teda s váma sdíleli domácnost dlouhodobě a údajně snad jednu z těch koček nebo obě si měla vysloveně vyhodit z auta. Můžu tě poprosit o stručné vyjádření? Ten zbytek rodiny odmítl hlídat Charlottiny kočky, ne moje. A pouze na 3 neděle a přesto všichni řekli, že ne, že mi nepomůžou, tak jsem to dala hlídat kamarádce. Ta se o ty kočky špatně postarala. Jedna kočka utekla, druhá tam zůstala. Já na rozdíl od zbytku rodiny nebo majitelky těch koček jsem 14 dní fyzicky chodila, hledala, bolela jsem útulky. Myslím, že když se majitelky zeptáš, jak je útulek na kočky v Praze, neodpovídějí ti, protože nikam nevolala. Já jsem nechala vyrobit letáky, já jsem vylepovala letáky. A pak se dočteš, že realita je taková podle jejich lží, že kočku našli oni. Kdy tam nastal ten rozkol mezi tebou a Charlottou? Protože ještě v reality show Štiky jste vystupovali jako takový tandem, který si takzvaně řečeno lidově kryje záda a v podstatě ty si hodně bránila, ona bránila tebe, působili jste jako taková nerozlučná dvojka. Na bourání vztahu došlo vlastně ze 2 zásadních důvodů, že já jsem začala žít opravdu svůj život a nežila jsem život svých dětí a přestala jsem být otrokem svých dětí a jejich potřeb. A to se samozřejmě dětem nelíbilo, ale to je opravdu jejich sobecký postoj. Já mám právo na život a na lásku a na všechno, jako oni mají. No a že ta rodina byla zvyklá, že si třeba dohromady, že ho smychala nějakou dobu, že takový to, než třeba to rozdejchají, bych já ještě považovala za normální. Jasně, nevím, co by měly moje děti rozdejchat. Zaprvé jsou to dcery. Viděli, jak naše manželství probíhá, viděli různé fyzické ataky. Prostě normální člověk by řekl, že ty holky budou stát na tvý straně. A oni by zřejmě stáli, ale do bodu to, že by jim byl odebrán luxus mé poslušnosti a mého sloužení. Máš, Moni, zpětně pocit, že si třeba holky špatně vychovala? Jo, mám zpětný pohled, že jsem ji špatně vychovala a ta nejzásadnější chyba je ta, že jsem byla příliš hodná, kamarádská, tolerantní a své děti totálně rozmazlila. A druhý problém byl ten u Charlotty a u jejího partnera, že přestanu 2 dospělí lidi živit. Zavřela se kasa. Ty jsi živila Charlottu i Ivka? Ano. Charlotta si našla partnera, jakýho si našla. Špatně to 2x mi skončilo, doslova a do písmene, že skončili na ulici. A jediný debil, který jim pomohl, nebyl ani jejich táta, ani její sestra, ale byla jsem já a 2x doslova jsem je sebrala z ulice. Jak se mohli z nenadání ocitnout na ulici? Neplatili nájem, chovali se v domě tak, jak se chovali, nájemníci je tam nechtěli a podobně. Charlotta samozřejmě nepracovala, Ivko neměl pojištění, neměl doklady, to se všechno přes ambasádu zařídilo, sehnala se práce a milý Ivko šel konečně do práce. Charlotta nešla do práce samozřejmě. Já jsem je v podstatě 5 dalších živila. Živení spočívá v tom, že platíš za ně nájem, elektriku, plyn, internet, mobily, za Charlottu dluhy, které byly domluvené splátky. V momentě, kdy jsme si řekli, že se začne měsíčně splácet tento dluh, se sebrali a z domu utekli. Bolí tě to?
Ne, nebolí, protože je to ohromná zkušenost. Já jsem zjistila, kdo jsou mé děti. A to je docela bolestivá zkušenost, ne? Je, ale ještě bolestivější by bylo, kdybych si řála dalších 20 let hady na prsu. Jak se cítíš a co nám můžeš říct o svém novém partnerovi? Moc jsem se za to modlila, aby se mi tohleto stalo, protože jsem byla strašně let nešťastná. Opravdu strašně let. A tam někdo nahoře mě zřejmě vyslyšel, protože i když plno lidí poukazuje na to, že Petr je mladší než já, tak je to jediný chlap za můj život, kterýho jsem poznala, který se k ničemu postavil čelem a za to já ho hrozně miluju. Tím popudem k tomu, že jsme to zveřejnili, když se samozřejmě známe jako daleko díl, byl Petr, protože už nesnesl, že vlastně to chování té Charlotte mi a Ornely. A vrcholem bylo, že se Charlotte s přítelem nabourali na můj Instagram a Facebook a začali tam dávat nevhodné fotky, komentáře, mazat věci. Opravdu to byly tvoje děti? Ano, byla to Charlotte s Ivkem. Moniko, co ti teď chybí ke štěstí? Aby se to ještě trošičku sedlo v tom Německu, protože si prostě zvykám. Ale jinak je to neuvěřitelný, až se toho bojím, ale v podstatě mi nechybí vůbec nic. Poslední otázka, připouštíš, že se možná dáte všichni zase dohromady s Ornelou i Charlottou? Ne, nepřipouštím vůbec, ani 1%. Moniko, díky za tvoje vyjádření, děkujeme. Díky. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.